Takže čau lidi, dneska si zahrajeme zase konečně Fortnite po takové menší pauze, protože jsem měl hodně věcí do školy. Já to nebudu dál obkecávat, jestli byste mě chtěli podpořit like, odběr a můžeme se vrhnout na video. Ještě jedna věc, co bych chtěl zmínit, je to, že v Ranked Reload už se konečně mění mapa na Venture a tak, protože před ještě dnem třeba nebo dvouma, tam byla jenom stála jedna mapa takového města. Takže jen tak pro info. Tak padneme asi do Tiltedu, protože máme tady Čecha. Aha, ok, nice. Jako. Máme tady Čecha a můžeme padnout do Tiltedu, protože tam si myslím, že bude asi největší contest. A my chceme mít hodně kilo, takže co jako? Kdyby? Ty, no můj aim je jako crazy. Kdyby ho nezabil. No nic, já jsem dostal kámo přes stěnu, ne? Hej, viděl to někdo? Kámo, no nic. GG, jeden pokus háje kvůli kámo, že jsem dostal přes stěnu. A to je bot, nice. Legendární bedna. Hoši, tak prosím, spas. Jestli tam padne spas, tak to bude legendární moment v historii. Prosím. Tak. On je někde tady, kámo. No, spas, prosím. Hunting, ale slurp. To se dá. Není to dobrý sice jak spas, ale dá se. Naboje, sorry. A můžeme se vrhnout na fight. Hej lidi, máme tady fight? To je ten, co mě zabil přes stěnu, kámo. To je ten crazy hráč. Nice. Aha, tak on... Kámo. On nehrá ani tak moc dobře. Předtím mi dal přes stěnu, tak... Já nevím. Hej, byl to on? Ale myslíš si, že jo? Já si sice nepamatoval jeho jména. Ale byl to? Měl by to být on. Tak nevím. Já bych šel zase do nějakého dalšího fightu. Tady už fightí, tam jeden umřel teďka. To je zase ten stejný, kamo. Edit? $130? Ne! Kamo. Bro, tak ty se prober. No, jsem mrtvej. GG. Kámo. Ty blázna. Jak jsem to mohl přežít teďka? Dáme si metky na třihávka, nice. Asi bych vzal hammer.
On jde na lety. Má white. White. Nice. Dead. Wow! Kámo! Tak to jako... Bro se ustřelil, ne? Full box? Nice. Ty kráso. Jako zatím to tu docela drtím. A nechci to zakřiknout. A teďka, jak jsem to řekl, tak dostanu kámo hlavu. Ani bych se nedivil. Protože já mám vždycky takovou smůlu, kámo. Já něco řeknu, že teďka se mi tahle hra daří a hnedka potom dostanu headshot snipe. To prostě tak u mě je. Já bych šel asi do dalšího fightu, jen tady, jo. To je bot, ne? Ne, není to bot. Myslím, že tohle bude crazy hráč, jako. Lutí se tam. Jo. Bum? Bum? Kamo, já jsem crazy. Já jsem crazy. Ty blázno. Tady jsou fighty, jo, další. Chceš mi říct? No, já bych to viděl asi na další fight. Dobrý, tak. Kámo! Ale ty se mi nějak daří. Tady? Zade mě šel fightit borec. Jo, tam je. Ok. Tak mě pojď. Tak, dáme si box. Dáme si triple box. Hej, ale fighty. Zdra. Takže teď jsem vyvěstil jen tak, kámo, 1 000 000 železa. Fakt zdrhu? Kámo. Hej. Ty se prober. Bych to viděl asi na další fight, protože mi tenhle cápek zdrhl, kámo. No nic. Tam se fajtí. Wow! Kámo! Neříkej, že nejsem zaplej. Proč bys zdrhal? Kámo, já mám asi, že mi ho někdo zabil. Ježíš, tak to je trapný. Tady měl borec spasa legendárního. Aj kam! Co to bylo za cápka? Bro, on měl všechno a nedokázal mě zabít. On měl double spase. Halo. Zlatýho a epickýho. To je jako teďka nejlepší shotguna, co jsem za poslední měsíc měl. Kámo. Ale úplně. No tak bro, tam hodně sneakuje. On je rushuje.
Ano. Kámo. Jsem insane. Ty... No vlastně, tak pojďme. Strom? Kamo. Doufám, že to nebudeme hrát takhle, že jenom bude spamovat brosky SMGčkem. Hej. On je tam dole. Hej. Uklidni se, brosky. Nice. Kámo, oni mě všichni tady tuhle hru šutí. Prosím, nechte mě být, kámo. Prosím, aspoň jednou. To si už někdo staví háj, kámo. Ne háj, ale prostě kámo se boxuje a začíná mě šutit. To celé se mi daří tuhle hru. Kámo, jestli mě tam takhle bude sníkovat. No jasně, že tam... Kámo, co tam prostě dělá? No, děkuju. Nice. Aspoň hit. Hit se počítá. Ale nejsem na tom dobře se železem. Jeden je tam, druhý už letí. OK. Jak brzo, ne? Já počkám na tohle. On nebude chápat, on myslí, že jsem šel už úplně. Aha, tak... Já jsem myslel, že mu dám lepší. Kámo, tak ty se uklidni. Už to zase jde. Nedostanu z hora.
No kámo, já dostanu úplně nějak random. Dochází mi matro. Refresh potřebu. Kámo, to je zhora? No. Já jsem neměl matro, GG, kámo, jinak bych to vyhrál. A jo. Nevadí, tak aspoň něco. Vidíte, že se mění mapa, je tady Oasis. Tohle by bylo asi pro tohle video všechno. Já se vám omlouvám, že jsem nedal ten win, ale kámo, mě došlo matro. Uvidíme se u dalšího videa a mějte se hezky. Čau.